Možná, že mi pán Bůh odpustí všechny hříchy, když budu mít na sobě hadry toho pátera. Nic se ti nemůže stát, když seš málem svatej. Co jste řekl? Jen se za tebe modlím. Aha, prima, seš hodnej. Si neměl dělat. Můžu odkrohnout šéfe? Vysedí mi spát! Tohle si neměl dělat. Pusť mě na něho! Toho si vyřídím já. Tak sejmu tohodle. Tohle si opravdu neměl dělat. Šéfe! Za ním, tohle musím podělat. Stoj, já tě můžu. Stoj! Teďka tě oddělám. Jak mě chceš oddělat? Jen počkej. Čím ne, synu? A proč ne? Protože stojí psáno, čím kdo zachází, tím také schází. Jen klid, synu. A teď poslyš, co je psáno dále. Blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebeské. Počkej, ještě jsem neskončil. Kde pak to máme? Co nechceš, aby ti druzí čehli, nečím ty? A dále pak. Počkej na mě! Kam zmizel? Ten špekoun. Zmizel. Nenuďte mě, abych zvedal ruce. To není důstojné. Jsem přece kněz a málem svatý. Ty mě ještě neznáš, ale... Neřek jsem svatý, jenom málem svatý. A to není stejný. Svatý. A málem svatý. A teď tě oddělám! Dej pryč ten hák. No, hop. Nadej sem tu kouli. Tu kouli? Hoď mi na hlavu, no. Troufáš si na něho, protože je menší, co? Ale já ti ukážu. Co pak? Jestli já se trošku rozlobím, ty mě ještě neznáš, ale až ty mě poznáš. Děkuji. Děkuji. Málem svatý. Málem svatý. Málem svatý. Tak tohle to si taky neměl dělat. No ty teprve ne.
dobře. Si opravdu neměl dělat. Teď tě zatluču jak hřebík. Já nechtěl, odpust, šéfe. To nic, to nic. Vyřiď si to s ním sám. Půjdeme. Zajisté, otče. Tak sebou hoď. Počkejte, sakra! Pomoz mi, nebo tě odprásknu. Mně? Jo, tebe, seš tak tlustej, že tě nemůžu minout. Podej mi ruku. A urvi mi tu kouli, nebo tě odprásknu. No jen se neboj, já pořádně trhni. No trhni! A odprásknu tě. A co mi uděláš teď? Roztrhnu tě. No jen si posluš. Fuj. Počkej, já ti ukážu. Rozbiju ti hubu. Důstojní páni, nejste tu v přestrojení? Ano, ale dej si pozor na jazyk. Mně by se to hodilo.